Strana 25, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Takže než se pustíme do těchto úloh, procvičíme si vše na interaktivním cvičení. Tak co já tady vidím? Vidím tady čtyřúhelník. Čtyřúhelník, který má protější strany vždy rovnoběžné strany svírají pravý úhel, takže vidím obdelník A, B, a jdu se podívat na ta tvrzení, která jsou pravdivá nebo ne. Takže první tvrzení délka strany AB rovná se 4 cm. No tak na to si musím vzít pravítko, přeměřím, máme pravdu, vybírám toto tvrzení. Další strana CD je kolmá se stranou AB, takže CD AB v žádném případě kolmé, ale rovnoběžné jsou to protilehlé strany v obdelníku, čili ty jsou rovnoběžné. Nevybírám. Strana BC je schodná se stranou CD. No, co to znamená schodná? Že měří stejně, že mají stejnou délku. No a tohle to teda není. Ani pravítko si na to nemusím brát. A je to obdelník, jsou to sousední strany v obdelníku a ty nejsou stejně dlouhé, takže nejsou schodné, nevybírám. Strana DA měří 2 cm, délka strany DA. To vypadá, že by to by i mohlo být pravda, ale podle oka. Takže tohle byly čtyři, a tohle jsou, jo, dva. Vybírám. No, další měření. Délka strany CD. hu, rovná se 2 cm, tak to ne. To je protilehlá strana ke straně AB a tam měřila 4 cm, takže tady tam musí měřit taky 4 cm. Je to obdelník, no jasný. Tak strana AB je kolmá se stranou BC. Ano, sousední jsou, jsou strany v obdelníku svírají pravý úhel, takže jsou kolmé. Vybírám. Strana BC je shodná se stranou BA tak to teda ne. To jsou opět sousední strany v obdélníku a ty jsou různě dlouhé. No a strana DA měří 4 cm. Tak to je podobně. Vždyť jsme to už tady měřili. No, naměřili jsme 2 a ne 4. Takže řešení, svítíme zeleně, tak to máme dobře. Ještě si něco ukážeme. Jo, ano, 4 čtyři pravé úhly, protilehlé strany. Čtyři, 4, stejně dlouhé, čtyři, 4. Takže já vidím čtverec, takže čtverec KLMN a budu vybírat pravdivá tvrzení. Strana MN je kolmá se stranou KL. Ne, to jsou protilehlé strany, takže jsou rovnoběžné. MN Rovná se 5 cm délka, ale to jsem před chvílí měřil. To jsou 4, ještě jednou, mn. Tak, mm, Tak, NK strana je shodná s mn, no to samozřejmě, protože jsme ve čtverci a tam jsou všechny strany stejně dlouhé, takže všechny strany jsou shodné, ano. A tady délka strany mn rovná se 4 cm. Tak, lm. K, ne, protilehlé strany jsou rovnoběžné, nejsou kolmé, tohle to je KL. Pravda, je to čtverec, všechny strany stejně dlouhé, takže je taky 4 cm. KL, LM, takže tady už vidím společný vrchol L, takže ve čtverci jsou kolmé, čili platí. KL je shodné s MN, ani nebudu uvažovat, protože ve čtverci jsou všechny strany stejně dlouhé, čili schodné. Máme pravdu? Máme. Takže to jsme si trochu procvičili a jdeme sem. Vidíme čtverec ABCD a vidíme, že strana AB rovná se 6 cm. Takže DA rovná se 6 cm. Samozřejmě, že ano, protože jsme ve čtverci a tam jsou všechny strany stejně dlouhé. Strana BC je kolmá se stranou CD, jsou to sousední strany se společným vrcholem C a ta, ty svírají pravé úhel, pravý úhel, takže je to kolmé. No a ty strany jsou schodné, protože jsme ve čtverci. Obdelník OPRS. Co o něm vím? Strana OP 8 cm dlouhá, PR 3 cm. Takže PR, no teď jsem říkal 3 cm, ne 8. Takže toto není pravda, RS. RS 8 cm. Je to v obdélníku protilehlá strana a ta má stejnou délku? Ano. PRSO strany uh -huh. protilehlé strany rovnoběžné? Ano. Co vidím u uh, úlohy C, obdélník UVXY? Tak, 6 cm, 5 cm, tato strana a tato strana. Takže délka strany I. U, y U 5 cm. Mhm. Je to protilehlá strana ke straně VX a ta má 5 cm. XY 6 cm protilehlá strana ke straně UV. Obdelníku 6 cm také ano. A UV XY ne. To jsou rovnoběžné strany. Tak, řešení. Zase to máme správně. Takže pokud se dávali pozor... A pochopili, tak si myslím, že ovládáte základní vlastnosti čtverce a obdélníku.